zdravím, jmenujem se Evžen a dneska vám ukážu několik cvíků na posilování stabilizačních svalů nohou. Tyto cvičení budou především zaměřeny na jíždivý svaly, stehenní svaly a lýtkový. Jdeme na to! A než začneme, měli bychom mít předtím malou rozcvičku, a to pomocí expandu. A prvním cvikem pro rozcvičku je stoj spatný, ruce v boky a snažíme se odvedet pravou nohu do strany. A přitom držíme zpřímená záda, pořád nadýcháme a někam nespícháme a opakujeme tohle cvičení 10x. A to samé cvičení provádíme i na levé noze. A pokud nemáte expander, můžete provádět toto cvičení bez něj. A samozřejmě provádíme toto cvičení i dopředu. Jelikož zahrnujeme tím pádem jiné svalové skupiny. Opakujeme 10x na obě nozy. A v posledním rozcvičujícím cvičení budeme se snažit pokrčit nohu v kolene a přitom nezapomínáme dýchat, přitom to cvičení nespícháme, držíme vzpřímená záda a opakujeme 10x na každou nohu. A prvním cvikem na posilování stabilizačních svalů nohou je zvedání celého těla pomocí špičky stopy. A tento cvik provádíme na jedné noze. Ruce v boky, držíme vzpřímená záda a zvedáme celé tělo. Toto cvičení je zaměřené na lýtkový a jíždivý sval. Toto cvičení doporučuji provádět 10x na každou nohu. Přitom nezapomínejte dýchat, děláme toto cvičení pomalu a hlavně, abyste se cítili zátěž na těchto svalech. Samozřejmě provádíme toto cvičení i na levé noze a taky doporučuji vám přidávat o jedno opakování navíc každý den. Druhé cvičení se nazývá židle a to provádíme pomocí zdí a taky k tomu potřebujete timer. Opřeme se bedrami o zeď a nohy držíme v úhlu 90 stupňů. Přitom držíme vzpřímená záda, nezapomínáme dýchat a vydržíme v této poloze 30, 20 nebo 10 vteřin. Tímto cvičením posilujeme stehenní svaly, lýtkový a jíždivý také. A poslední cvičení provádíme tentokrát pomocí skutečné židle. Toto cvičení začínáme v seděné židle. Zvedneme jednu nohu a pomocí druhé snažíme se vstát. Toto cvičení provádíme 10x na každou nohu. Ruce v boky. Snažíme se dělat pomalu toto cvičení.
Tyto cvičení doporučuji opakovat každý den, abyste měli silné a zdravé nohy. Děkuji vám za pozornost, opatrujte se a buďte zdraví.